Ahoj, vítám vás u dalšího dílu psího podcastu a dneska si budeme povídat s Péťou Pekárkovou. Péťo, ahoj. Ahoj. Péťa je trenérka a zakladatelka psí školy ClickDog, která trénuje v Hlavíčkově, Brodě a jeho okolí. Okolí. Mhm. A jeho okolí, dobře. Péťo, proč ClickDog? ClickDog. V podstatě jenom proto, že se mi to líbilo. OK. Jo, nemá to nějaký větší význam. Hodně lidí mi vždycky říká, že to odkazuje na Clicker nebo na nějaké tyhle ty věci. Pravda je, že s Clickrem trénujeme, shaping využíváme, ale nemá to spojitost jako s Clickrem, jako s klikáním Clickru. Takže víceméně opravdu jenom proto, že se mi to líbilo. Že mě to napadlo, napadlo mě to v autě a říkala jsem si, hele, to by bylo docela fajn a docela dobře se to pamatuje. Aha, dobře, dobře. Takže moje série otázek navazujících na to, proč se hodí používat Clicker, se nám bude teď extrémně hodit. Navážu na to skvělým můstkem. A proč se hodí používat Clicker, když se teda ClickDog podle Clickru nejmenuje? Proč se o tom vůbec bavíme? Proč si spousta lidí vybaví Clicker, tedy když se řekne ClickDog? Proč se to používá v moderním tréninku? No, já bych možná řekla, že je to teďkom hodně moderní, jo, ten Clicker jako takový. Ale každopádně Clicker jako označovač je strašně fajn, protože přesně tomu psovi říká, že teď něco udělal správně. My už jsme od Clickru jako krabičky trošku ustoupili. Trošku ustoupili, a protože spousta lidí říká, že to nezvládá, že nezvládá mít tolik věcí v ruce, že je to vodítko, jsou to pamlsky, je to ta krabička jako taková. Takže používáme jenom slovo, co by klikrový marker. Jasně. Ale jsou potom psy, většinou reaktivní pejsy, kde ten klikr je takový nezaměnitelný zvuk, protože je prostě znělej a hodně dobře tomu psovi řekne, že opravdu teďkom to je ono a není to, že prostě jenom dál mluvíme a nějaký to slovo znamená. Ja. Takže u reaktivců používáš častěji klikr než slovní marker? Pokud ten majitel není vyloženě proti, že by to nezvládal by udržet toho psa nebo něco, tak tam používáme většinou Clicker, protože oni na to reagují opravdu jako, tam je to opravdu úplně nezaměnitelný, takže tam používáme hodně. U většiny ostatních týmů už teďkom častěji používáme Clickerový slovo. To znamená, když to říkáš úplnému lajkovi na první hodině, který o něm jako nikdy neslyšel, tak co je ta největší výhoda, kterou mu marker, Clicker přinese? Hlavně pochopení. Že opravdu tenhle ten moment byl správně, protože nejsme schopni být tak strašně rychlý rukou, někteří jsou v tom rychlejší, a nejsme schopni tak rychle odměnit toho psa za to chování. Vždycky to, nebo většinou to přirovnávám k očnímu kontaktu, že pokud potřebujeme odměnit oční kontakt, a ten pes to ze začátku neumí, tak ve chvíli, kdy na nás koukne, tak je to pikosekunda. Jasně. A v tu chvíli, aby stačili vytáhnout ten pamlsek z té kapsy, tak to už dávno neodměňují oční kontakt, ale nějakou reakci na tu ruku v kapse nebo šramocení a nebo něco úplně jiného. Ta rychlost. Ta rychlost. Okay. Používáš různý druhy markerů nebo jenom jeden s klientama? No, záleží s kterýma, protože mi chodí hodně, nemyslím to špatně, ale takových těch klasických jenom pejskařů, kteří potřebují mít jenom vychovaného psa pro život a nejsou to sportovci nebo nemají nějaký takovýhle... Nechtějí pokračovat nějak dále, jako víc do hloubky, jasně. Jo, vyhlídky na něco, že by dělali nějaký sport a takhle. Ale primární je ten finální marker, nebo případně teda ten Clicker jako takovej, který označuje psovi, teď to bylo správně, můžeš jít pro odměnu, můžeš skončit to, co děláš. Potom máme průběhový marker, používáme, ale pro mě osobně je to jakýkoliv jiný chválení, než je ten finální marker. Takže pokud prostě na toho psa hezky mluvím a říkám mu, že je super, je hodnej to, co dělá, tak to je průběhový marker. Jo, je to super, to, co děláš, snaž se dál. Poměrně hezky to těm lidem vychází, nebo nemusí přemýšlet nad tím slovem jako takovým. Prostě když chválí hezky, je to průběhový marker, ten pes má ještě pořád pracovat. Pokud je to slovo třeba teď pro mě, tak je to ten finální marker, v tu chvíli teda lovíme ten pamlsek, odměňujeme a ten pes může končit chování. Pak máme ještě třetí druh markeru, ten používáme zase hlavně u reaktivců, hyperaktivců a pejsků, který se úplně neovládají, a to je klidový marker, který označuje, že to teda dělá správně, ale označuje klid. Když už se teda dostaneme k tomu hlavnímu našemu tématu, k provozní poslušnosti, tak co to pro tebe vlastně znamená?
provozní poslušnost. Aby se ten pes uměl chovat ve společnosti slušně. Že máme, já mám doma 4 psy a 2 malé děti. Takže pokud bych měla mít 4 psy, který jsou jenom pořád povelovaný a umí se chovat jenom na zahradě a na cvičáku, tak je mi to k ničemu. Já potřebuju toho psa mít možnost vzít do města, potřebuju ho vzít, já nevím, když jdu vyzvednout dítě do školky, do školy, na rodinnou oslavu, kamkoliv. Když jedeme na dovolenou, beru většinu psy sebou, protože mi nedává úplně smysl, pokud jedeme do přírody, nechávat je doma. Jo. A potřebuji mít možnost se o ty psy aspoň trošičku nestarat a vědět, že se mnou budou fungovat, protože chtějí, protože to umí. Jo. Jaký konkrétní cviky, triky, povely, nácviky, situací bys do toho vlastně řadila? Jo, toho je hodně. Jasně, myslím, takový ty úplný jako začátky, když si teda jo. přijde někdo a... Když přijde někdo, tak co hlavní učíme, tak je reakce na jméno, přičemž pro mě v tom základu to neznamená přivolání, ale opravdu jenom zareagování na to jeho jméno, takže otočení se, protože tím se dá řešit spousta věcí. Pokud je dobrá reakce na jméno, tak potom většinou je i dobrý přivolání, tak nějak okamžitě, pokud dotrénujeme samozřejmě další chování. Máme pozornost z toho psa, můžeme si ho odvolat od něčeho, když někde čuchá na zemi, tak ho jenom upozorní, že něco chceme. Takže reakce na jméno je určitě. Potom je nějaký odložení na pelíšku, místo. Pokud hodím deku na zem, tak ten pes tam lehne, leží. V tom prvotním pro mě není důležitý ani tak, aby tam usnul nebo relaxoval, aby se nechal, nevím, tam namasírovat a takovýhle věci. To jsou věci, které děláme dál. Ale v tom úplně prvotním je prostě je něco na zemi, něco, co znáš, běž, lehni si tam, být tam v klidu. Jo. Jo. Tak. Potom je nějaká slušná chůze na vodítku, byť teda pro mě je slušno chůze komplexním chováním. Je to hrozně moc malých chování dohromady splácnutých. Ale takže začínáme s něčím takovým, jako je zóna odměn vedle nohy, to, že vodítko je jenom nápověda, je to prostě jenom něco, co tomu psovi říká, pojď se mnou, buď tady, nechoď tamhle, jo, zatáčíme a takovýhle. Prostě není to něco, s čím by se dalo bojovat nebo mělo bojovat. A co je pro mě hrozně důležitý, tak je oční kontakt. Přes oční kontakt já pouštím víceméně na všechno. Jo. Pouštím, to nejdůležitější, co dělám, tak je pouštím z vodítka. Přes oční kontakt, prostě pokud se na mě ten pes nepodívá, bez toho, abych na něj mlaskala a nějak jako upozorňovala, tak z toho vodítka nejde. A potom se na to nabalujou, že jako, když dávám misku na zem, tak se prvně na mě musí podívat. Do toho nám už vlízá nějaká sebekontrola, ale tak to jsou věci, které se doučí, ale ten oční kontakt je tam primární. Jo. Prostě já spouštím ty super věci. A pak bych možná ještě jako poznamenala nebo řekla, že je důležitý a to, co učíme na začátku, je hra. Protože hra buduje společný vztah a je mi v podstatě dost jedno, jestli je to hra s hračkou nebo s pamoskem nebo jenom s náma. Tu sociální odměnu spousta lidí na začátku neumí. Pokud jsou to začátečníci, mají prvního psa, tak se bojí projevit. Oni si s těma pískama hrajou doma, ale na tom cvičáku to prostě neudělají. Je fajn, pokud je tam potom někdo, kdo ukáže, že jako to není, že bychom tam trapčili, ale je to prostě fajn, protože ty si na to hezky reagují. A ve chvíli, kdy mají silnou sociální pochvalu, tak potřebují méně těch odměn ve formě pamlsků nebo hraček. A je to takový hezčí. Ten vztah je silnější. Takže ten vztah nebo ta hra, která buduje vztah, je jedním z důležitých prvků toho základu, ty provozní poslušnosti. Jo. No. A když zmiňuješ sociální odměnu skrz hru, tak přesně si představím ty jako pár lidí, kteří takhle stojí na tom cvičáku a teď po sobě koukají, že to je fakt super divný. Tak co je ta hra, kterou jim řekneš, ať s tím psem jako v tu chvilku dělají? Je to hrozně těžký. Je fakt hezký, když je tam někdo, kdo už se nestydí, kdo už to umí a začne tam tajtrlíkovat. Mám jednu takovou kamarádku a ta se fakt nebojí. Ta jako na parkovišti všude začne tam běhat, začne skákat, Fenu to hrozně baví. A všichni přesně, kteří tam stojí v té lajně, nebo lajně, prostě stojí tam, tak se na ní podívají, tak jako chvilku si myslí, jako, že to rozhodně dělat nebudeme, ale pak začnou taky. A je to strašně fajn. Když tam nikoho takového nemám, tak většinou začínáme nějakým poskakováním, nebo tleskáním, nebo se začínají hrát s hračkou a potom to převádíme do toho, že teda popoběhnou, zatleskají, ten pes jim to narve zpátky do ruky, oni si zase pohrajou, jede se dál. V těch dalších lekcích, tak zkoušíme nějaký různý,
že na ty psy hezky mluví. Některýho psa baví, když na něj pískáte, některýho baví, když spíš tak jako hezky ho pohladíte a neděláte moc z toho drama. Takže záleží. Jo, ale jako opravdu ne každý se chytá, takže zase úplně nevidím smysl tamhle třeba 60-letýho pána nutit, aby skákal po parkovišti a jako jej. Tak se válej po té zemi. Jako. Okay. To mi přijde zase jako úplně nefér k tomu pánovi. Jo, takže záleží, kdo přijde na tu lekci. Mám moc rád myšlenku v souvislosti s tímhle, kterou jsem už i zmiňoval, že štěstí vašeho psa je víc důležitý než vaše důstojnost. Tak to mi přijde, že občas jako těm lidem se snažím taky nějak jako vysvětlovat. Dobrá, jaký komunikační nástroje nebo signály, když se nebudeme bavit o těch konkrétních situacích a povelech, který s nima trénuješ, tak co chceš, aby ty lidi měli za nějaký slova, kterýma komunikují s tím psem vůbec, kterýma mu vyjadřují, ať už zápor, nebo jestli ho teda používáš, záporový povel, nebo různý druhy marky, už jsme zmiňovali, ale jestli máš ještě nějaký další slova, který máš vyzkoušený, že vlastně chceš, aby ty lidi měli jako signály? Asi moc ne. Jako, když jsi zmínil zápor, tak zápor nechávám dost na majitelích, kor v tom začátku. A pokud ho tam potřebuju z nějakého důvodu mít, buď jsou zvyklí, nebo jim je to prostě milejší nebo něco, tak se bavíme o tom, jak ho použít, kdy ho použít, jestli je vůbec jako fér ho použít v tu chvíli nebo není. Jsou lidi, kteří ho vůbec nechtějí, takže vlastně u těch štěňátek nebo třeba právě adoptovaných psů nebo jo, v tom začátku, kdy to vůbec není potřeba. A dostáváme se k tomu až ve chvíli, kdy jsou ty psy většinou v pubertě. Jo, ale jako záleží. A jediné, co po těch lidech chci, je, aby měli opravdu jedno to jméno psa, který budou používat na tu reakci, a aby měli nějaký signál, který znamená hru s tím majitelem nebo hru s pamoskem v ruce. To je jediné, co asi tak jako jim říkám, že potřebujou, protože když trénujeme následování ruků s pamoskem, teď nemyslím luring, myslím tu hru s pamoskem v ruce, tak většina psů si to plete se sebe kontrolou. Jo, že tam pamosek v ruce, dobře, tak já nebudu nic dělat, budu čekat, až mi ho dáte. A takže já tam po nich chci, aby tam měli nějaký signál, který znamená, že jako můžeš si hrát s tím pamoskem, můžeš následovat tu ruku, můžeš se vlastně nechat navádět, honit, jo, lovit tu ruku. A to je většinou nějaký zvuk, něco takového. A jinak asi jako to vyplývá ze situace. Okay. Ono je možná docela dobrý říct, že my spoustu povelů minimálně na začátku, nebo spoustu chování, hlavně na začátku, máme bez povelových. Protože dala by se tam zařadit ta deka, nějaký to místečko, který potom je pod povelem, ale na začátku ho vlastně nepotřebujeme. Oční kontakt máme taky bez povelu, nosič máme taky bez povelu. Oni se dají potom napovelovat. Nějaký povel pro pozornost máme, ale až jakoby dál máme povel na noustač, pokud ten pes se přivolává na nouse z dálky, tak aby věděl, co dělá. Ale na tom začátku toho fakt je potřeba vlastně hrozně málo a záleží na tom, co ten majitel zrovna chce používat. Co když přijde majitel s takovou tou klasickou trojkombinací, která se jako shrne, jako něco prostě neposlouchá a spadá do toho, jako nepřibíhá mi na přivolání, tahá mě, občas štěká, vlastně jako vůbec spolu moc jako neexistuje, je to takový jako koexistence dvou úplně jako rozdílných živočichů, tak co je to, čím vlastně s takovým majitelem jako začneš? Jak ho začneš do té provozní poslušnosti nějak jako dostávat? Je to ta pozornost primárně? Je to ta pozornost. Pozornost je klíč ke všemu, nebo aspoň mně se zdá, že je klíčem ke všemu. Pokud máme pozorného psa, který s náma chce spolupracovat, a na tom začátku je mi vlastně docela jedno, jestli chce spolupracovat, protože chce žrat, protože chce ten žvanec, anebo jestli chce tu hračku, anebo jestli prostě jako dává pozor na nás, to je samozřejmě ta jako nejlepší varianta, ale buďme upřímní, na začátku to málo kdy je, pokud to není štěňátko, který na nás visí očima, tak opravdu začínáme tímhle. Já jsem to možná nedopověděla, když máme tu pozornost, tak potom uděláme cokoliv. Tak a jak na té pozornosti teda mám začít makat, když je to vlastně to gro, tak co jsou ty první cvičení, kterýma to začnu tomu pejsku? Já se zase vrátím k tomu očnímu kontaktu a k té reakci na jméno. My pracujeme formou provozních her,
který budují vlastně nadšení toho pejska, nějaký i apetit, jo, protože spousta psů nežere. Oni jsou, to jsou většinou ty dospělejší psy nebo pubertáci, kteří už mají naučený nějaký zlozvyky, jsou naučený, že tamhle něco voní na zemi, tak se moc nevnímá, jo, tamhle se řve na psa, moc se nevnímá, takovýhle okay, věci. Jasný. Takže oni tam potom ani moc nežerou, protože minimálně v té pubertě oni nemají takový, nebo většina psů nemá takový apetit, proč by dala přednost žrádlu, nebo jo, nemají potřebu dát přednost žrádlu před tím okolím jako takovým. Takže tam budujeme zájem, budujeme tam nadšení, budujeme tam drive, ten apetit, rychlost a všechno dohromady potom dá tu pozornost. OK. Jako rychlost reakce? Nebo rychlost reakce i rychlost toho pohybu. Dobře. Ono totiž většinou, ne u každého psa, ale většinou se mi osvědčilo, že čím rychleji se ten pes pohybuje, tím méně přemýšlí nad okolím. Jo, že vnímá rušivky prostě a tak. Jo, přesně okay. tak. Okay. Než by to bylo, že bych hnala psa do rychlosti, aby nevnímal, ale naopak, podle toho, jak rychle se pohybuje, můžeme my vědět, jak moc je zapnutý nebo není. Jo, pokud tam chodí, tak jako pomalinku sežere to, někam se koukne, vrací se pomalinku, hodně nad tím přemýšlí, tak za prvý to znamená, že moc neví, co dělá, za druhý moc neví, proč to dělá a ještě pořád jako moc sleduje všechno okolo, je to pro něj těžký a když začne zrychlovat, tak to většinou znamená, že víc chápe, víc ho to baví. Tohle je vlastně i agilitácká příručka nebo moto, že rychlost přichází s pochopením. Jo, že ten pes to musí prvně pochopit a potom začne zrychlovat, je to lepší a lepší a lepší. Že vlastně nemá moc smysl to celý obracet, jo, hnat toho psa slepě jenom za nějakou hračkou nebo za něčím, když vlastně vůbec netuší, proč to dělá. Okay. Tam mám psa, který mě teda venku vůbec nevnímá, tak co začnu dělat? Vezmu pamasek do ruky a začnu s ním jako šermovat? Co je ta první? Tak můžeš. Jasně. Můžeš. Možná to pomůže, možná ne. Okay. Jo, záleží, co to je za psa. Tohle je hrozně těžký, jo. Je to, je to opravdu, nebo pro mě je to opravdu jako komplex několika chování. Většinou říkám, tak jako dejte si dohromady nějakou hodnotu odměn, ať už pamusku, nebo hraček, nebo ideálně obojího. Dejte si dohromady nějakou tabulku míst, kde ten pes je schopnej cvičit a jo, začnete tam, kde není schopnej cvičit vůbec a jdete dál, takže míň a míň rušný prostředí a začínáte od konce toho seznamu a postupujete do těch rušnějších prostředí. A jo, tak počkej, začnete tam, kde není schopný cvičit vůbec, tak tím se začíná ten seznam, ale tak, začínáme od druhého konce potom. Od konce, tam, kde je schopný cvičit, ano, přesně tak. A no a tam se většinou začne, jo, takže pokud je na konci toho seznamu, nebo tam, kde, no, na začátku, jo, toho seznamu, tam, kde ten pes většinou vnímá úplně naprosto v pohodě, tak pokud je to obyvák, a pokud na tom druhém seznamu těch odměn máme, já nevím, vařený maso nahoře. Dobře, tak si vezmeme vařený maso, jdeme do obyváku, uděláme to chování, pak postupujeme do haly, potom postupujeme na zahradu, dál. Jo, a myslím, že hodnota odměny je jako v začátí tak docela podstatná věc a občas to přeskakuje. Jako. Ano, myslím si, že je fajn si to i hodit na papír, protože oni ty hodnoty odměn i ty místa, které tyho psa ruší, nebo ty rušivý věmy venku, tak oni se mění. Mění se v závislosti na věku toho psa, na tom, jestli, když je to fena, jestli hárá nebo nehárá, hodně často. Případně do toho můžou vcházet i nějaké nemoci, nebo případně opravdu nějaké takovéhle úplně nehezké věci. A občas se to mění i na ročním období. Protože pokud je teplo a máme pastevce, tak asi jako nemůžeme čekat, že bude venku skotačit a bude strašně happy. Jo. No, tak. To je pozornost. A jakýma základníma věcma začínáš trénovat víc sebekontrolu? Co jsou ty první věci, ve kterých už si říkáš, OK, tohle už je docela sebekontrolní věc? S klientama začínáme většinou na té klasické hře It's Your Choice, protože snadno pochopitelná, oni tam vidí a vědí přesně, co mají odkliknout, učí se na tom, jak toho psa učit vůbec tu sebekontrolu, jo? Vidí na tom, kdy ten pes není v pohodě, kdy je v pohodě, jsme schopni na tom ukázat i nějaký konejšivý signál, kdy je to moc těžký. Je to vlastně fajn hra na ten začátek, pokud teda si dáváme pozor, co tam děláme, jo? Protože zrovna It's Your Choice je poměrně hra schopná dostat toho psa jako hodně do nervu. Jo, může docela frustrovat. Jako jo, docela jo, takže se zaměřuju hlavně na to, jako v první části to nemusí být vlastně vůbec těžký, ale chci, aby věděli ty lidi, co dělají. Jak to teda vypadá konkrétně? Pro někoho, kdo tu hru nezná, tak jak to hrát?
dáme si pámusek do ruky, zavřeme tu ruku, pejsek si většinou čuchne k té ruce, začíná čuchat. Ve chvíli, kdy je tam ta první pikosekunda, kdy ztrácí myšlenku na to, že by to tam měl vykusovat z té ruky, tak zazní ten marker a otvíráme ruku, říkáme povel, nebo říkáme povel, otvíráme ruku. Jo, velký problém je tam v tom, že ty lidi od začátku, pokud se nestopnou, tak od začátku chcou moc velký věci. Jo, takže hnedka chtějí, aby ty pejsci jako se kontrolovali a dali ten čumák pryč a vůbec je to nezajímalo. A tam hodně často přichází ta chyba, kdy ten pes teda už jako je úplně unuděný a frustrovaný, že se k tomu stejně nedostane. Odkloní tu hlavu, jde si ideálně po svým a oni to jako kliknou, jakože jú, super. Jo, to je konečně pořádná reakce. Už se to jako podařilo. Jo, takže tam je to o těch malých kouscích. Jo, fakt jakýkoliv malý projev prostě toho klidu nebo sebekontroly odměnit, aby pochopil ten pes, o co jde. Okay. Pokud vidím, že je to tým, který začíná a opravdu, anebo je to rychlej pes, u kterého prostě může to být těžší odkliknout ten správný čas, tak máme hru, kdy přibližujeme jenom z vrchu od očí dolů pejskový pamusek a hlídáme tam zase to odklonění hlavy. Není to jenom o sebe kontrola, že nesmí skákat, nesmí nám to brát ty ruky, ale je to i o pozornosti, o tom, co ten pes dělá. Pokud nám začne odklánět, jdeme s tím pamuskem dolů, začne nám odklánět hlavu, začíná koukat někam, kde co lítá, začíná ho to buď nebavit, anebo je to začíná být moc těžký, tak se vracíme výš, upozorňujeme toho pejska, že má pracovat dál zase. Jo? Kritéria jsou tam, že nemusíme dojet až k tomu psovi. Klidně můžeme prostě dát do úrovně očí pamosek, v tu chvíli říct marker, dát to tomu psovi. Jo, sebekontrola je ta v tom, že ta nesmí skákat, já tam nechci ani pištění, štěkání, tyhle ty věci. A hrozně si tam cením i ty pozornosti. Že lidi se tam učí učit toho psa, že ve chvíli, kdy se něco dělá, tak na ně má koukat ten pejsek. Má s nima spolupracovat a ne tamhle jako sledovat, co dělají sousedi. Jo, a až ten pamusek přiletí před čumák, tak to vítěz slevně sežrat. Tak, a občas možná ještě jedna věc můžu? No jasně, povídej. Minimálně se svýma psama. A říkám to i klientům, ale to je taková spíš domácká věc, dělám takzvaný odložený odměny. Už hnedka od štěňátka, vlastně korvinek, který ho tady mám, tak ten se učil hnedka vlastně od příchodu domů, že ve chvíli, kdy cvičíme, tak ty pamusky leží na zemi. Já to neschovávám, nedávám to do pamuskovníku, tady jsem venku, tak ano, ale doma to mám položený buď na konferenčním stole, nebo v misce na zemi, nebo v něčem takovýmhle. A ten pejsek mi cvičí, já si beru ty pamusky z té misky, odměňuju ho. Ale ta miska je tam jak kdyby dostupná. Okay. My víme, že není dostupná, my víme, že tam dáme tu ruku, když ten pes tam bude jako se snažit to sežrat, ale pro ty psy už je to nějaká rušivka v podobě toho žrádla nebo případně hračky a venku už to potom můžou být přesně ty pachy a tak dále a tak dále. A z toho se dělá ta fajn kontrola na prostředí. No, super, jo, to mi přijde fajn. Jo, jestli je to pochopitelný. Spojuješ s tou hrou It's Your Choice nebo s tím jedoucím pamlskem ze zhora nějaký ten povel fuj nebo něco takového, co se s tím občas jako spojuje? Ne. Já ne. To. Ne. Okay. Když někdo chce naučit vyloženě povel jako fuj, nesmíš, tak se to dá. Většinou to dělám, aby to nebylo zaměnitelné s tou sebekontrolou. Takže pokud děláme sebekontrolu na ruce, tak to dávám na zem. Většinou na to dávám nějaký kelímek nebo něco takového. A ve chvíli, kdy ten pejsek zvedá ten čumák nahoru, tak řekneme ten zákazový povel. Aby jsme ho v podstatě učili, že zákazový povel není jako, že řeknu zákazový povel a pak ti jednu fláknu. Jasně. ale zákazový povel je vlastně jako zvedni tu hlavu nahoru. Takže to chování je prostě dej hlavu pryč od toho pamosku. Okay. A rozděluješ to teda tím, že it's your choice máš primárně v ruce? No, pokud učím sebekontrolu na pamosek v ruce, ona je samozřejmě i na zemi, já to vím, ale pokud začínám s tím pamoskem na ruce, tak to učím na zemi. Jo, pokud by to bylo naopak, že bychom dělali prvně na zemi, tak to začnu učit na ruce. Jo. Aby tam byl aspoň trošku nějaký přechod. Jo, ale aby se jim to nepletlo, kdy to je jako hlavně o sebekontrole. Ale většinou, jako my nejsme, jako v posledních měsících my nejsme vlastně vůbec nucený trénovat ten zákazový povel. Jo. Jakože no, téměř u žádného klienta, pokud to vyloženě nechtějí. Jo, no já to mám stejně, já ho taky jako netrénuju, jenom přesně, když se na to někdo ptá, tak chci mít jako postup, který mu to jsem schopný vysvětlit přesně, jak jsi říkala, tak, že to není fuj a prostě jedna přes, jako přes hlavu, ale jako něco hodně jednoduchého, co jsem schopný tomu klientu říct, no hele, dá se jako záporový povel vysvětlit i jako pozitivně. Já jsem takhle učila vlastně zmrznutí u noseworku, že můj pes značí pohledem na ten vzorek.
a vyloženě mi bylo poraděno, teda, a že mám odměňovat ten pohyb vzad. Což znamená, že můj povel, který by vlastně úplně stejně se učil povel ne, nebo fuj, tak můj povel freeze znamená že zmrzni. A to klíčový, co jsem tam potřebovala odchytit, byl ten pohyb vzad té hlavy. A to sami vlastně učím u toho fuj, pokud to někdo chce naučit. Aby ten pes věděl, že prostě fuj znamená zvedni tu hlavu pryč od toho dál. Super, super. No, do té provozní poslušnosti určitě spadá i nějaká jako chůze u nohy, nebo ani ne tak chůze u nohy, jako spíš chůze na asi na vodítku, aby ho úplně ten pes neurval. Tak co je pro tebe základní pravidlo, jak vůbec s tím pejskem na tom vodítku fungovat? No, asi víc, co? Ono je jich víc, no. Já na to mám celý kurz. Jasně. První a základní, co učíme a co je i poměrně fajn, nebo lidi to dobře chápou, tak je právě ta zóna odměn. Že vedle nás je to fajn, je mi úplně jedno, jestli to levá nebo pravá noha. Jako pokud by chtěli ty lidi, aby jim chodili mezi nohama ty psy, tak mně je to vlastně úplně jedno. Já nejsem z těch, kteří by potřebovali tu levou stranu. Trošičku nám to tam nabourává, potom ten fakt, pokud někdo chce dělat sportovní kinologii, tak většinou učíme tu levou stranu, aby ta levá strana měla velkou hodnotu a ty psy se tam rádi drželi, protože se nám to může promítnout potom do toho sportu. Ale jinak je mi to jedno. A takže od začátku učíme ty psy, že prostě ta zóna vedle levý nebo pravý nohy je strašně super. A když se tam dostanou, ať už na vodítku nebo bez vodítka, tak je to fajn. Jo. Takže kdykoliv se tam dostane pes bez jakýkoliv povodu, tak odměna. Jo. A nemusí to být nutně odměna v podobě těch pamosků, ale prostě si toho psa všimnout, že je fajn, že je tam, že je tam. A já teda uvolňuji ještě povelem. Takže pokud se tam pes dostane i sám od sebe se dostane vedle té nohy, tak mu říkám, je, ty jsi hodný, super, tak si běž. Jo, aby to bylo nějaké ukončení, že já potom budu to dál převádět k tomu, aby ten pes chodil u té nohy dlouhodobě. A máš proto specifický povel? Nebo vždycky tak pro nějak různě? Protože může jít pryč z té zóny odměn, když do ní naběhne sám. No, já jich mám víc, no. Okay, okay. Ale já jsem v tomhle trošku lajdák. Dobře. Jako věřím, že a vím, přes některý trenéři by mi za tohle to jako... Takže to doporučení klientům mějte jako stejný, který moje. Většinou máme prostě uvolňovací povel, že jo, jako volno nebo něco takového. Já mám pro ty psy a já jsem v tomhle tomu opravdu hrozná. Já těch povelů mám strašně moc. Ty provozní povely, které nejsou jasně daný, že jako volno znamená opravdu jako běž někam, můžeš si dělat, co chceš, jediný co, tak mi věnuj pozornost. A takový ty jako, teď se mi dostaneš nějak vedle, ale je to tvoje vlastní iniciativa a já ti řeknu, že jsi hodný a potom si tak nějak můžeš jít, tak je většinou jako... Tak nějak s těma pejskama mluvíme normálně. Jo, proč ne? No, jo, ale záleží, on fakt záleží, kdo přijde. Jsou lidi, kteří jsou hodně technicky zaměřený, a těm nemůžu říct, jako, ono je to vlastně jedno. Jo. Jako není. Jo, takže tam záleží prostě, co je to za člověka. Já si myslím, že každý člověk na tom cvičáku, nebo minimálně se toho držím, že na tom cvičáku, nebo v té psí škole, ty lidi učím to, jak by to mělo být. Říkám jim, na co se mají koukat, proč se na to mají koukat, jak to mají dělat, kde má být ten povel, proč tam má být ten povel. Snažím se, aby vlastně každý ten krok chápali, aby jenom slepě neříkali, no ale Pekárková to říkala. Jo, že to máme dělat, ale proč? Jo, takže já chci, aby třeba jeli pomalejc, ale věděli, co dělají. Ale stejně vím, že potom přijdou domů a nějaký ten svůj jazyk mají. Každý vztah má nějaký svůj jazyk, kterým se domlouvá. Ať už jsou to prostě mezilidský vztahy, anebo mezi psí prostě, nebo lidsko-psí. Jo, že stejně na ty psy mluvíme, prostě tady si běž a tamhle si běž lehnout, taky to vlastně není povel. Jo, přesně, oni si ty signály jako o konci lekce a o začátku lekce a hrozně často člověk zjistí, že je vlastně používá, jenom to není nic, co by dělal možná úplně metodicky, ale těch signálů máme spoustu, že jo, jak si na pejska. Myslím si, že je fajn mít jako v tom jasno, jo, co který povel znamená a potom se toho držet, ale stejně myslím si, že není možný se vyvarovat tomu, když s těma psama žijeme. Nevím, jak je to s kotcovýma psama, jo, ale když s nima žijeme, tak si myslím, že se nevyvarujeme toho, že s nima mluvíme normálně běžně. Dobrá, tak mám poslední obecnou otázku. Co bys byla ráda, kdyby se tady u nás v Česku změnilo v pohledu na trénink a život se psem, aby se jim s náma žilo jako o malinko líp? Já si myslím, že by nad tím měli přemýšlet ty lidi. Protože spousta lidí přijde s tím, že chce vytrénovat psa, že s ním chce něco dělat,
ale vlastně vůbec jako neví, vůbec nemají žádný plán, jak by to jako mělo vypadat. Oni ví ten cíl, který chtějí. Většinou je to ten jako dokonale vytrénovaný pes, který vlastně nikdy neudělá žádnou chybu a žádnou ostudu a bude, jo, a nikdy nezatáhne za to vodítko. A jenže to je robot, jo, takže k tomu se stejně ani jako většina z nás nepřiblíží. A mě to ani nebavilo, teda upřímně, ale chápu, že ta vize toho dokonalého psa je super, kor pokud žijete někde ve městě. Jo, na těch vesnicích je to prostě uvolněnější, taková trochu anarchie. Tak, ale jako obecně si myslím, že by bylo fajn, aby nad tím ty lidi přemýšleli, a ne tak, že by to mělo být jako, že a tududumtum, takhle je to prostě daný, takhle to běží, takhle je to tabulka, takhle, nebo šablonka nějaká, takhle by to mělo být, ale měli by přemýšlet nad tím, co mají za psa, proč mají takovýho psa, jak to vypadá, prostě jít víc do hloubky a nejet jenom po tom povrchu za tím dokonalým psem. To je jedna věc. Druhá věc, která mi v poslední době začala hodně vadit, tak hodně lidí chodí s tím, že oni chcou napravit toho psa, že ten pes má nějaký problém, ale vůbec si neuvědomují, že jako ten pes nemusí mít vůbec žádný problém. Ten pes prostě nějaký je a není to jenom o něm. Je to o tom, jak my jsme schopní se s ním zžít, jestli jsme schopní ho nějakým způsobem poslouchat, jestli jsme schopní ho nějak vycvičit, ale tak, aby to pořád bylo jako nějaká kooperace, nějaký rozhovor a ne, nebo spolupráce, a ne jenom jako, že on má problém a on ho musí prostě řešit. A já jsem geniální, dokonalej. A... Takže přemýšlet. Zdravý selský rozum si myslím, že by byl fajn občas. No. Jo. Dobrá. Tak jo, to byla poslední otázka, tak Péťo, moc děkuju, bylo to moc fajn, dík. Bylo to fajn, děkuju. A pro vás ještě zmíním, ať nás sledujete na sociálních sítích psychologii.cz, a pokud se vám tento podcast líbil, tak ho ohodnoťte na Apple podcastech, budeme za to moc rádi, a klikněte na tlačítko odebírat, ať vám neuniknou i další díly. Tak děkujem, že nás posloucháte, mějte se krásně, ahoj. Ahoj.